Prosím, děkuji za slovo, paní předsedající. Vážené kolegyně a kolegové, přišel jsem představit bod, obhájit bod a požádat vás, abyste ho podpořili. Je to takový zvláštní bod, deklaratorní. Je to víc politika než věcnost, nicméně je to svým způsobem také věcnost. To, co nás znepokojilo, hnutí SPD, bylo dívat se na zprávy ze světa a dívat se na to, že v kanadském parlamentu přišel prezident Ukrajiny, pan Zelenský, setkal se tam s premiérem Kanady a poslanci Kanady a na závěr toho jednání byl představen jakýsi pan Jaroslav Hunka, příslušník SS divize granátnické SS divize Galicien, která byla součástí ukrajinské divize Halič, té divize těch SSáků, kteří vraždili například na Slovensku, kteří potlačovali různě partizánské hnutí, tak ve stoje se tleská nacistům, ve stoje se tleská příslušníkům SS, kteří byli tím nejhorším, co za druhé světové války se podílelo na těch zvěrstvech, které Německo tehdy páchalo na státech v Evropě a ve světě. Dámy a pánové, to přeci není možné, abychom po 80 letech se neshodli na tom, že takováto věc je naprosto nepřijatelná. Podívejte se, v minulých, mě to ani nenapadlo, že by se něco takového mohlo stát. Tady 70 let jsme v zásadě západ i východ žili v pohledu na druhou světovou válku, účast Německa a ozbrojených sil Wehrmachtu a SS za jedno. 70 let. Pak přišly nějaké další roky. Truman, Churchill i Stalin se shodli na tom, že SS jsou tím nejhorším, co v druhé světové válce bylo. Byly to desetiletí, kdy Východ a Západ neměl problém s tím postavit se proti tomu, aby někdo adoroval účastníky druhé světové války, příslušníky SS. Reagan i Brežněv se shodli na takovýchto věcech. Jak je možný, že se v této chvíli ve světě mlčí k tomu, že příslušník ukrajinských jednotek SS je v demokratickém parlamentu v Kanadě aplaudován ve stoje a my bychom k tomu měli mlčet. Proto si dovolím navrhnout bod jednání, který by toto odsoudil, a tento bod se jmenuje Oslavování příslušníků jednotek SS je nepřijatelné. Přesně tak se ten bod bude jmenovat, paní předsedkyně. Já jsem si to teďko nezapomněl jsem to se totiž nedá. Víte, já jsem měl rodiče, který v německém lágru skončili. Moje máma bojovala u partizánů v Jugoslávii a skončila v německém lágru. Já bych si z toho legraci nedělal. Říkám vám to zcela vážně. Čili navrhuji tento bod jednání tohoto parlamentu. Děkuji. Dalším návrhem je návrh pana poslance Foldyny na zařazení nového bodu s názvem Oslavování příslušníků jednotek SS je nepřijatelné. A já zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro zařazení takového bodu, ať stiskne tlačítko a zdvihne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 16, bylo přihlášeno 157 poslanců, pro hlasovalo 64, proti 72, návrh nebyl přijat.